Moji mladší kolegové vymysleli ocenění, které bychom panu profesorovi chtěli jako prvnímu udělit. Je to mezní geomatiky. Takže pane profesore, děkujeme. Jestli vás manželka, až přijdete domů, s takovýmhle dárkem nevyhodí. Možná, že pro vás by byl výhodnější třeba popelník, ale já si myslím, že tohle je záležitost, se kterou my geodeti pracujeme velice často. Takže jestli... Já si to smírně vážím. Kdybych byl věděl, že na mě chystá vaše čada, takové odměňování, tak bych se trošku kroutil, to mě ani nenapadlo. Ale jsem rád, že geomatika zpětá, protože no, ta historie už mě moc nezajímá. Ale já jsem měl odvádí, nechci vždycky geomatice, takže mé mládí už se o geomatice vlastně ještě nevědělo. Ale chtěl bych říct jeden příběh, který mě k té geomatice, geodézii a to věc jsem vlastně přivedl. To byla jedna hodina matematiky na gymnáziu, tehdy to byla 11. střední škola, už toho jsem vešel. A při hodině matematiky se tam objevil nějaký člověk, který požádal našeho profesora matematiky, že by potřeboval dva, jak se tomu říká, figuranty, na nějaké rozměřování. No tak pan profesor matematiky prostě se podíval a ukázal na mě a ukázal na mého spolužáka Jirku Piška. Říkal, vy to dohodíte. A my jsme se rádi uvěděli. No. Šli jsme v dešti vyměřovat v Klatovech. No. Teď tam stojí současné klatovské gymnázium. To jsme vyměřovali s kamarádem Jirkou Piškem a tak začala můj vztah ke geodézii a geomatice. Jo. A bylo to krásné, já jsem to už nevrátil samozřejmě do školy, to nebyla jenom jedna hodina. Jo. A to mě potom provázelo, když jsme po maturitě se rozhodovali s Jirkou Piškou, kam budeme studovat, tak on nejdřív přišel budem na matematiku. Tak jo, já jsem s tím souhlasil. Potom on přišel, změnil názor, říkal, já půjdu na fakultu zeměměřickou, pojď taky. A mě už se nechtělo. No. Tak já jsem zůstal na matematice a on šel studovat zeměměřickou fakultu. A zakončil bych to tím, a to já vždycky zdůrazňuji, no, že obor geomatika, jak tady Vašek Čeda říkal, vznikl při sezení v jedné vinárně v Plzni, kde jsme na kusu papíru vytvořili projekt prostě oboru geomatika. Jo. Popíjeli jsme vínko a tak vznikla geomatika. Jo. Já vám moc děkuju a přeji vám moc a moc prostě odborných vědeckých úspěchů, tak aby skutečně geomatika jako obor v celé své šíři zkvétala a aby, pokud to bude nutné a potřebné, abyste se dále rozvíjeli větší slávě geomatiky. Přeji vám mnoho zdraví.